Strana 4, před třetím cvičením je maličký žlutý rámeček. Co pak si zde připomeneme? Při rýsování se snažíme dodržovat stále stejný postup. Za prvé náčrtek od ruky, za druhé konstrukce, za třetí zápis. Takže když rýsujeme, přečteme si zadání a potom náčrtek, konstrukce zápis. Podíváme se na třetí cvičení, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Co pak tam budeme rýsovat? Úloha A. Narýsujte přímku P, vyznačte body KLM tak, aby platilo. Bod K leží na přímce P, bod L leží na přímce P, bod M neleží na přímce P. Takže začínáme náčrtem, náčrtkem od ruky, abychom si dokázali představit, co to potom budeme rýsovat. Zadání musíme vzít ještě jednou. Narýsujte přímku P, takže od ruky, tak, je to docela přímý, přímka P, vyznačte body K, L, M, ale jak? Aby platilo. K, bod K leží na přímce P, bod L taky leží na přímce P, ale pozor, bod M a -a, neleží na přímce P. Tak. Nyní jasně vidím, co se po mně bude chtít v konstrukci, no a můžu si dát více záležet, protože to už od ruky nebude. Vezmu si pravítko, tušku, přímá čára, pojmenuji P a mám přímku, a teďka podle náčrtku, čili podle zadání. bod K leží na přímce P, bod L také a bod M neleží na přímce P, bez va. Náčetek konstrukce zbývá nám Z jako zápis. Takže tady si napíšeme, co jsme všechno narýsovali. Takže především si všimneme tohohle. Tak, bod K, který leží na přímce P, potom také bod L, který leží také na přímce P a bod M, který neleží na přímce P. Pojďme se podívat ještě na řešení. Tak je to podobné, jenom umístili bod M někam jinam, ale tady také neleží na přímce P, čili těch řešení, mohlo být daleko, daleko, daleko více. Tak, tohle to je úloha A, no a ty další úlohy si vyřešíme v následujících videích.